Vilčo, ty jsi v Olomouci? Dávné zločiny. Jak jsme to mohli udělat? Sedmý a teď k ním přibyl osmý. Ožívají. Stavíme školu pod Lípkama, tam co se to stalo za války Kůreňovi, víš? Proč se chceš udat? A co mám dělat? Už chci mít jednou klid. Psychologické drama. A řekla jsi nikomu, kam jdeš? Deváté jméno. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.